Pavlovek. Protože začátek dubna, tak fakt paráda. Nádherný šupináč dvoubarevný tuto. Jsem ještě nepovedl. Slazovka, labičko. Jo, paráda, krásný. A samostatnou dvacítku sám mám píčenou. To na labi funguje. Jo, super. Radost. Nádherný kapr. První den na labi. A hnedka taková bomba. Přišel nádherný kapr, tak obrovský šupináč.
sváhl 18,5 kg. Zabral na jednu kuličku gigantiky. Pojďme se na ní podívat. Tak macek krásně čistý. Krásná ryba. Vysoká, zdravá. Mavec.